Je tomu už hezkých pár let, co já měl jeden zvláštní případ, povídá pan doktor z Hronova. Jednou vám v noci spím jako dudek, když tu někdo ťuká na okno a volá. Doktore, doktore. No co pak je? Potřebuje mne někdo? Ano, pojď a pomoz. Kdo je tam? Kdo mě volá? Já, hlas noci měsíčně, pojď. Už jdu, řekl jsem jako ve snách a rychle jsem se oblíkl. Mně bylo děti skoro úzko. Halo, je tu někdo? Kam mám jít? Za mnou. Vzlikal jemný a neviditelný hlas. A já šel v tu stranu, odkud volal. Jsem, doktore, jsem. Znělo to, jako když na řece se zatřpítí a zašplouná vlna. Prostřed lučiny se něco světlá. Snad je to tělo? Snad je to jenom mlha? Snad slyším tichý pláč? Snad jenom šumění vody? No. Kdo pak jsme? A co pak nás bolí? Ach, doktore, já jsem jen víla, jen rusálka divoženka. Mé sestry tančily, já tančila s nimi a pak já nevím, snad, že jsem klopítla o měsíční paprsek, snad, že jsem uklouzla na tom třpitu, co se chvěje na krůpěji rosy. Já nevím, co se to se mnou stalo. Najednou ležím a nemohu vstát a nožička bolí. Inu, slečno, to asi bude fraktura, čili zlomenina. To se dá do pořádku. Vida. A když se mezi vás dostane nějaký mládenec, vy ho utancujete k smrti, že? Tentokrát se vám, holčičko, to vaše rydění špatně vyplatilo, co? Ach, doktore, kdybyste věděl, jak mne ta nožička bolí. No to se ví, že bolí. Fraktura musí bolet. Já už napravil 100 a 100 zlomenin, ale s rusálkami je těžká práce. Ono to má tělo jenom z paprsků, do ruky se vzít nedá, řídké je to jako vánek, jako světlo, jako mlha a teď to nějak narovnejte, utáhněte a fáčujte. Zkusil jsem ovázat i pavučinou, ale rusálka kvílí. Au, to řeže jako provazy. Chtěl jsem jí upevnit tu zlámanou nožičku plátkem jabloňového květu a ona se rozpláče. Ach, vždyť to tlačí jako kámen. Prosím vás, jste vy vůbec nějaký doktor? To se rozumí, že jsem. A jaký? Náhodou promovaný. To bylo mnohem horší, když hledali doktora pro princeznu Solimánskou. V sultánství Solimánském, jak už jméno ukazuje, panoval sultán Solimán. Ten sultán měl jedinou dceru, Zubejda se jmenovala, a ta princezna Zubejda vám z ničeho nic začala marodit a postomávat a pokašlávala, hubla a bledla, že bylo žalno se na to podívat. Sultán knihonem povolal své dvorní čaroděje, zaříkávače, kouzelníky, báby, vědmy, mastičkáře a drjáčníky, ale žádný z nich nemohl princeznu uzdravit. To si můžete myslit, jak byl starý sultán zoufalý. A tak zavládl u dvora i v celé zemi solimánské smutek veliký. A v tu dobu přišel na zámek jeden zástupce z Jablonexu, nějaký pan Novák. A když slyšel o té nemocné princezně, povídá tomu sultánovi Solimánovi:
Měl by k ní pan sultán zavolat doktora od nás, protože u nás je medicína pokročilejší. Tady máte jenom zaříkávače, kořenáře a kouzelníky, ale u nás v Holenku jsou praví a študovaní doktoři. Sultán Solimán koupil od něho šňůru skleněných perel pro princeznu Zubejdu a pak se ho zeptal. Pane Novák, podle čeho se u vás pozná pravý a študovaný doktor? No to je docela lehké. Pozná se podle toho, že má před svým jménem dr. Například dr. Urban, dr. Šmahel, dr. Padovec a podobně. Aha, řekl sultán a bohatě obdaroval pana Nováka sultánkami. Víte, to jsou takové dobré rozinky. A potom k nám poslal posly pro doktora. Ale to si pamatujte, kázal jim při loučení, že pravý a vyučený doktor je jenom ten, který se začíná slabikou dr. Jiného mi sem nevoďte, nebo vám uříznu uši i s hlavou, tak alou. Nakonec se ten průvod solimánských poslů dal na cestu černým lesem. Šli a šli, až potkali strejdu se sekerou a pilou na rameně. Co pak vy, strejčku, jste? Ale děkuju za optání, já jsem drvoštěp. Ti pohani zastříhali ušima. Vašnosti to je jiná. Když vy ráčíte být drvoštěp, tak vás máme poprosit, abyste štando péde, šupito a presto šel s námi do země solimánské. Pan sultán Solimán se nechá pěkně poroučet a uctivě vás zve na svůj dvůr. Ali, a co se mnou pan sultán chce? Má pro vás nějakou práci. Tak to bych šel. Já jsem do práci jako drak. Poslové na sebe mrklí. To se nám vaše slovutnosti právě hodí. Náš nejmilostivější pane sultáne, na tvůj vznešený rozkaz jsme vyhledali toho nejúčenějšího, nejvěhlasnějšího a nejslavnějšího doktora pro princeznu Zubejdu. Je to slovutný a světoznámý lékař, dr. Voštěp. Abyste věděl, jaký je to doktor, tedy do práce je jako dr. ak. Z toho je patrno, vítám vás, drvoštěpe. Prosím vás, abyste se šel podívat na mou dceru, princeznu Zubejdu. Inu, proč bych nešel? Řekla si drvoštěp. A je jej, pane sultán. Ta vaše holka je nějaká zelínka. To je, vzdychl sultán. Taková nedomrlá. Drobet jako nanicovatá, že? Ba právě. Nic nám nechce jíst. Hubina jako šindel, jako věchejtek. A žádnou barvu nemá, pane sultán. Já bych řekl, že to děvče marodí. Baže marodí. Proto jsem vás povolal, abyste ji uzdravil, když jste drvoštěp. Já? Pro pána, jak já ji mám uzdravit? To už je vaše věc. Proto jste tady a basta fidli. Ale to vám říkám. Jestli ji nevyhodíte, dám vám setnout hlavu a bude s vámi amen. Ale to přece nejde. Žádně vymluví. Na to nemám pokdy. Já musím jít vládnout. Jenom se dejte do práce a ukažte, co umíte. A šel si sednout na trůn a vládl. Zatrapená věc!
to jsem se dostal do pěkné brindy. Jak já k tomu přijdu, abych uzdravoval nějakou princeznu? Vím já, jak se to dělá? Propět ran do pořezu, co si mám počít? Když tu holku nevyhojím, useknou mi hlavu. Čert mi byl dlužen, že jsem se dostal do pohádky. V obyčejnském životě se mi něco takového stát nemohlo. Krucinál fagot! Co je to napadlo, že tu mám dělat doktora? Kdyby mě poručili poraz tenhleten, nebo tamhleten strom, já bych jim ukázal, co dovedu. To bych se do toho dal, až by třísky lítali. No, však to tu koukám, mají kolem stavení zarostly jako v pralese. Ani sluníčko jim do sednice nesvítí. Vždyť se jim v baráku musí držet vlhkota a houba a plíseň a škvoří. Počkat! Já jim ukážu, jakou dovedu dělat práci. Tvůj! Já do lesa nepojedu, já do lesa nepůjdu. Kdyby na mě hajnej přišel, on by mě vzal sekiru. Sekira je za 2 zlatý a to půrko za $1. Kdyby na mě hajnej přišel, on by mě to všecko vzal. Když zvonilo poledne, byla už kolem zámku notná paseka. Tu si drvoštěp utřel rukávem pot, vytáhl z kapsy kus černého chleba s tvarohem, co si přinesl z domova, a dal se do jídla. Princezna Zubejda se probudila teprve tím tichem, když drvoštěp přestal kácet stromy. Poprvé v životě jsem vpadlo slunce plným proudem a naplnilo tu šerou komnatu září nebeskou. Přitom tam oknem zavonilo čerstvě naštípané dříví tak silně a krásně, že princezna vdechla hluboce a s rozkoší. A do té smolné vůně tam zavonilo ještě něco, co princezna dosud neznala. Co je to? Tam sedí velký strejda a s náramnou chutí jí něco černého a něco bílého. A to bylo právě to, co tak dobře princezně zavonělo. No to víte, vždycky nám nejlákavěji voní to, co má k obědu někdo jiný. Princezno, ozval se drvoštěp plnou hubou. Nechtěla byste kousek chleba s tvarohem? Princezna se začervenala a zavrtěla sebou, styděla se říci, že by to strašně chtěla ochutnat. Tak na ty, tu máte. Princezna mrkla kolem, nedívá-li se někdo. Děkám, vyhrkla na poděkování. To je dobrota. Prosím vás, chleba s tvarohem to taková princezna jak živa ani neviděla. A v tu chvíli se podíval oknem sám pan sultán Solimán. Místo vlhkého stínu světlá paseka planoucí v slunci poledním a tam na hromadě dříví sedí princezna s plnou papulou, má od tvarohu vousy od ucha k uchu a krmí se s takovou chutí jako nikdy dosud. Tak mi k té holce, odechl si sultán Solimán, přece jen přivedli toho pravého a studovaného doktora. A od té doby začala princezna doopravdy sílit, i tváře jí zčervenaly a jedla jako vlčinka. To je účinek světla a vzduchu a sluníčka. Tak, slečno, teď klid a tou nožičkou nesmíte hýbat, dokud vám nesroste. A poslyšte, miláčku, já se vám a vašim slečnám sestrám divím, že jste ještě tady. Vždyť přece všechny víly a rusálky, co jich kde bylo, už dávno a dávno si našli lepší místo. Kde? No, tam, co se dělají ty filmy a televize, víte? Hrají a tancují a celý svět se na ně dívá. Všechny rusálky a víly se už dávno dali k filmu nebo k televizi a všichni vílové a rusálové taky, jak by smet.
A co byste tomu řekli, od té doby se rusálky a víly přestali u nás vyskytovat. No, to tedy už tak bude, že odjeli a dali se k filmu nebo k televizi. Však si toho dobře všimněte, ono to vypadá, jako by se na tom plátně pohybovali slečny a páni, ale přitom to nemá žádné tělo, máknout se na to nedá, je to uděláno jenom z paprsků. Z toho je vidět, že to nejsou nic než rusálky. A proto se musí v kině zhasnout světlo a udělat tma, protože se víly a ta ostatní strašidlová havěť bojí světla a ožívá jenom po tmě. No z toho je taky vidět, že ani strašidla, ani jiné pohádkové úkazy už nepasují do dnešního světa. Leda, že si najdou jiné a rozumnější povolání. Příležitosti k tomu mají habaděj.